Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska bude super den, protože jsem vyrazil na Endurko a tím, jak se postupně uvolňují všechny ty opatření, tak otevírají různý bike parky a trail centra. A já jsem dneska poprvé vyrazil na Trutnov Trails a jsem na to hodně zvědavý, protože jsem v poslední době o tom slyšel samou chválu. Tak jo, jako první trail jsem se rozhodl si dát tady modrý trail, který se jmenuje Kozí trail. Měla by to být nějaký takový flow trail a tím bych se měl přiblížit na potom další nějaký červený trail. Zatím pak takový porovince, ale vzhledem tomu, že to je modrý trail, tak bych ani nepředpokládal, že to bude nějaký extra těžký. Yes, norčorek. Potěší, hele. Hele, technika. What? Jo, tak tohle je pěkný. Yes. Tohle už je hodně dobrý. Fakt takový čistý flow trail. Paráda. Určitě by se tady našli i nějaký doubly. Víc věcí, co by se dalo skočit. A když to jedeš poprvé na oči, tak je to těžký. Ale jo, tohle je dobrý. To je good. Yes. Wow. OK, tak první trail, Kozí trail. Opravdu takovej, bych řekl, pro začátečníky. Ten konec byl pěkný, to bylo super. Ale v těchto podmínkách je to docela dost rozbitý. A teď jsem na začátku dalšího trailu, mezi nima takový přejezd po klasický lesní cestě. Takže teďka červený, modřínový trail. Tak vzhůru dolů. Hele, tak tohle už je teda červený. Tak jsem zvědavý na ten rozdíl mezi tím, jestli tady to bude nějaký ostřejší. Tam to bylo fakt taková pohodička. Roletka. Ale musím říct, že je to tady fakt krásný to prostředí, všecko podle toho, jaký jsou tady všude veliký šutry, tak doufám, že ty černý traily budou fakt výživný. Nějaký vykřičníky, jo. Jo, ty výhledy. Počkej, to si zastavím. Pěkný. Hezké, hezké. Jedem dál. Kamenný klopky, ty vole. Tak to mě poslalo trošku jinam, než jsem si myslel. Tak tady konečně to jede trošku z kopce poprvé. A akorát tady teda něco extra není zrovna. Oha, skočka. Tak. Ale je to pěkný zatím. Trošku. Samozřejmě to počasí se na tom si podepisuje na těch trailech, protože je tam prachu jak
hovado, takže docela těžko se jede i nějak rychlejš a je to relativně rozbitý, ale to fakt dávám za vinu spíš tomu počasí. A teďka teda na ten černý Boulder Trail a jsem na to zvědavý, protože zatím to nebylo moc z kopce, měl jsem představu, že to bude trošku víc jako enduro, víc jezdový, takže jsem zvědavý na to, jak bude vypadat černý trail. Tak pojďme! Takže Boulder Trail, černák. Uvidíme. Předpokládám, že zatím z toho mám takový dojem, že je to všechno na oči, je docela v pohodě, pokud trošku jezdíte. Takže by s tím se neměli mít úplně nějaký větší problém. Jo, tohle bylo pěkný, už trošku z kopce, ty kameny jsou hezký. No a tady. Super, ale ty cedule jsou tady fakt malý jako. OK, doprava. Takže třeba takováhle cedule je fajn. Ale když člověk jede na tom kole a jede trošku rychlejš, tak jako je to skoro na to u každý zastavit. Ale tady to vypadá, už to jede víc po těch šutrech, tak na to se těším. A šuteris. Jo, jdem dál. Ale no, tohle je hezký, to už jako jede trochu z kopce. Wow. Aha. Aha. Tak to jsem netrefil. OK. No tohle to je hezký. Tohle to už je trošku víc podle mýho gusta. Takový techničtější trail. Ale není to nic jakože úplně ostrýho. A když člověk jede takovouhle pohodovou rychlostí, tak to pro, myslím, pro aspoň trošku zručnější jezdce, jako docela v pohodě. Teda to kolo dělá zvuky, mohl jsem to trošku poladit před vidičkou. No nic. A tady se to už trošku i rozjelo. Ta lávečka. Wow. Překvapení, vždycky jako je dropík na oči, zajímavý. A jo. Tak jo, tady pokračování. Ale tady je to pěkný, tady je hrabanka. Taková, to je super. No tady to trošku, tady to docela valí. Jo, to je, ale je to pěkný. Je to pěkný. Návečky, lávky dobrý, Whistler a North Shore Inspired. Tak jo, to je, předpokládám, teda konec toho Boulder Trailu. OK,
Takže jsem na začátku dalšího trailu. Tenhle se jmenuje Ptačí perspektiva. A údajně je to úplně nejnovější trail tady snad. Je to taky černý. Tady je lebka se skříženýma hnátama. Takže to asi bude hustý. Tak jsem na to zvědavý. Zase bylo trošku těžší to tady najít. Ale našel jsem. Jsem na to zvědavý. Tohle by mělo údajně být dobrý. Převod a jedem. Ptačí perspektiva. Wow, tady je to. Jo, tak tohle už je trošku prudší. Bylo pěkný. Wow, tady ostrá točka. Další ostrá. No. Tohle už je dobrý. Wow. Jakože lávka. Jo, jak tenhle ten trail. Wow. Konečně to fakt využívá ty velký šutry, které tady jsou. Tak jakoby wall ride. Jo. Tady přejíždíme ten boulder trail. A to jsem viděl předtím. Jo, tohle je dobrý, taky to mnohem víc teda jede z toho kopce, stojí to za to. Ta ptačí perspektiva byl pěkný trail, docela kraťoučkej, ale pěkný to bylo. A teďka si dám ještě jeden, který se jmenuje trail pod jeskyníkou, tak jsem na to zvědavý. Tak jedem. A jestli se nepletu, tak tady by měla být nějaká ta snad nejtěžší pasáž údajně. Tak jsem na to zvědav. Wow. Lehce zavřený. A dobrý. OK. Jdem dál. Ale jo, tohle je docela podle mýho gusta. Jede to z kopce. Nechá se to nechat jet trochu. Že jo, tohle určitě jo. Tohle asi zatím jako fakt nejhezčí trail. Tady dokonce takovýhle klopny. Jo, to je dobrý. Wow. Je to hodně zavřený teda. OK, nějaká alternativní cesta. Tady lebky s hnátama. To je ono, tak to má být. Jedem. What? No, to je ono. What? Aha, jo, tak takhle by to mohlo být celý. Tak tohle, předpokládám, že tohle teda byla ta pasáž, o který tady mluvili lidi, ten Whistler. A. Bylo hezký. Tenhle trail teda celkově je pak už pěkný, asi pro možná ne úplně začátečníky, ale jestli trošku jezdíte, tak tohle si myslím, že si užijete. Mně se to rozhodně líbilo teda zatím. A i tohle je pěkný, tady to hezky odsejpá. Pak i takhle na oči se to dá jet relativně jako v tempu. Pěkný. O, ještě pokračujeme. O, ha, yes. O, kamo, tak tady ty zábrany.
Tak jo, to byly Trutnov Trails. Určitě super počin. Pokud jste tady nebyli, tak doporučuji vyzkoušet si na vlastní kůži. Čekal jsem, že ty traily budou trošičku víc ještě z kopce, což byly až vlastně ty poslední dva. Ale i tak musím říct, že jsem si to užil. Líbilo se mi to, kdybych měl něco vytknout, tak určitě to značení. To jsem zmiňoval už několikrát v průběhu toho videa. Tak jo, to už bude všechno. Díky moc za sledování. Doufám, že vás to se mnou bavilo a budu se těšit na viděnou u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus! Oh!